odpoledne, dámy a pánové, já tady navážu lehce na svoji předřečnici Šárku Mazánkovou a pokusím se vám popsat, co vlastně následovalo po té, co se odehrála tato kauza, která byla tady představena. V podstatě na základě této kauzy a tohoto příběhu tak vznikl závazek, a bylo to tady řečeno, že nechá zpracovat plán péče o aleje nebo vůbec o zeleň na území Frýdlantska. My jsme se toho tedy měli tu čest nějakým způsobem zhostit. V podstatě byl to nějaký závazek Libereckého kraje, který do toho v současné době prostě pumpuje peníze a prostředky. Krajská správa silnic Libereckého kraje se stala nositelem všech těch projektů a žadatelem o dotace a vlastním investorem. A my jako agentura rozvoje, čili SROčko, který je vlastněno Libereckým krajem, tak jsme byli poctěni rolí toho věcného zajištění všech projektových dokumentací, zpracování plánu péče a pak následných organizací všech z toho vyplývajících realizací. Takové základní krédo vlastně pro ten plán péče bylo využít maximálně v následujícím období dotace prostředků operačního programu životní prostředí a pokud možno skloubit ty souběhy plánovaných oprav komunikací, které má dělat nebo plánuje dělat krajská správa silnic, ale i třeba obce, tak, aby se souběžně s tím, pokud se někam plánuje tedy šát do asfaltu, tak aby se i zároveň řešila ta zeleň. Čili ty základní tři hráči při tom zpracovávání plánu péče byl Liberecký kraj, krajská správa silnic a naše agentura. A sluší se tedy i doplnit to, že výraznou roli tomu samozřejmě sehrála ta iniciativa Zachraňme aleje a samozřejmě agentura ochrany přírody a krajiny v Liberci, která skutečně na to měla výrazný podíl, že vůbec ten plán péče vznikl. Celé to začalo nějakou základní inventarizací zeleně na území Frýdlantska. Dlužno ale říci, že ta základní inventarizace proběhla už dokonce v roce 2012, čili dávno předtím, než vůbec ten příběh těch silničářských aktivit se dostal na veřejnost. Čili už dopředu krajská správa silnic, ale Liberecký kraj, jak vnímali tu hodnotu stromořadí a alej na tom Frýdlantsku. Je potřeba si poctivě přiznat, že to nebylo až s tím, že vznikly občanské nepokoje a teprve na to Liberecký kraj reagoval, ale že tam už byl nějaký předstih už několik let dříve. V rámci té inventarizace byly tedy vymezeny úseky, tuším, že to bylo zhruba dohromady 350 km komunikací, které byly podrobeny nějaké analýze, kdy lidé vyrazili do terénu a sbírali informace a data a v podstatě každý strom či skupinu keřů, které se nacházely v těch daných úsecích na silničních pozemcích, tak zrevidovali, zanesli do map, zpracovali v GISe. Každý ten strom, každá skupina keřů dostala své číslo, byly zjištěny, tedy o jaký strom se jedná, druh, obvod, kolik těch stromů na tom daném úseku se nachází a byla zpracována nějaká základní orientační, tedy analýza toho, v jakém stavu ty stromy jsou, jak jsou vitální, zda vyžadují nějaký zásah nebo nevyžadují, jestli ten zásah je vyloženě akutní nebo není. A nakonec se udělala i majetková analýza, abychom věděli vlastně, na čích pozemcích se vůbec pohybujeme a do jaké míry ten problém skutečně jde za krajskou správou silnic a nakolik je to problém jiných vlastníků pozemků. Celkem na těch úsecích bylo tedy vymezeno na 7000 bodů, 7000 záznamů. A krom toho, že se vymezily tedy existující stromy a skupiny porostů nebo křovin podél komunikací, tak se vymezily i úseky, které byly
nebo které jsou vhodné pro nějakou systematickou dosadu. To znamená volné úseky, kam by se z hlediska krajinářských hodnot nějaká alej, třeba nově založená, hodila a kde pro ní je nějaký prostor. Na základě tohoto, což tady proběhlo už někdy v tom roce 2012, vlastně se podrobně začal stavět plán péče, kdy pro každou tu komunikaci byla zpracovaná její karta, která zahrnuje následující údaje, to znamená, že jsou tam uvedeny nějaké základní charakteristiky, odkud kam to vede, kolik zhruba stromů se tam nachází, jestli to jsou neovocné nebo ovocné stromy. Na základě těch sebraných informací byla stanovena rámcově potřebnost opatření pro tu komunikaci jenom tedy ve třech kategoriích, vysoká, střední a nízká. To znamená, jestli ten problém tam je velký, nebo je nějaký běžný a nevyžaduje nějaký akutní zásah, anebo jsou to stromy, které jsou v relativně dobrém stavu a ta potřeba nějakého zásahu je v podstatě minimální. Dále se k těm informacím přidaly i věci ohledně zprávy těch komunikací, jestli ty komunikace jsou solení, či se jedná o nějakou údržbu zimní pomocí pouze tuhování nebo štěrkem. Dále v každé komunikaci nebo jemu úseku bylo stanoveno, jestli na té silnici se nachází nějaká alej, jestli je významná nebo není. To znamená, jestli to jsou pouze nějaké fragmenty, třeba historické aleje, prvkem registrovaný, některé se nacházely v přírodním parku, některé jsou vlastně na území nebo tvoří hranici přímo Cháka a Jizerské hory. Sebral se k tomu teda i záměry jiné, například obcí z hlediska plánovaných nějakých rekonstrukcí nebo jiných aktivit. A pro každou tu komunikaci se sestavila nějaký předpoklad, nějaký návrh opatření, které by bylo vhodné pro tu danou komunikaci z hlediska stavu zeleně provést, včetně teda nějakého rámcového odhadu nákladů. Všechny tyto informace se daly dohromady a pak jsme se poměrně jako komplikovaně snažili to rozstřídit do zhruba tří kategorií, do tří priorit z hlediska času, to znamená to, co opravdu hoří. A na tom druhém konci ta priorita 3 byly věci, které v podstatě jsou dneska v relativně dobrém stavu a není potřeba s nimi nic moc dělat. Ta priorita 1, to znamená ta nejvyšší priorita, zohledňovala ty úseky komunikací, které zasluhovaly nejvyšší potřebnost, kde ty stromy byly v nějakém havarijním stavu, nebo kde to byly poměrně významné aleje na tom Chudlansku, rejnotvorné prvky. A samozřejmě jsme do toho promítli ty úseky, o kterých tady byla řeč, to znamená tam, kde se dneska vlastně plánuje, nebo už vlastně začala realizace rekonstrukce těch asfaltových povrchů. Protože když už teda se tam v tuhle chvíli buduje rekonstrukce silnice, tak návaznosti na tom, kdy ta rekonstrukce technická skončí, tak by měly nastoupit tedy ty realizace, co se týče té zeleně. To je ta priorita 1, čili ta plánuje využít prostředky v dotacích. Následující priorita 2 zase zahrnuje nějaký další úsek nebo další soubor úseků, plus se samozřejmě do něho promítne nějaká nezbytná následná péče z té první etapy. To druhou prioritu jsme zadatovali zhruba na dalších 10 let, to znamená 2023 až 33. No a ta třetí priorita jsou ty zbytky plus samozřejmě další nějaké požadavky z hlediska následné péče o ty třeba nově vysazené ale. Samozřejmě je to jakýsi plán dlouhodobý, ta priorita 2 a priorita 3 je vyloženě nějaký odhad. Klíčová je v tuto chvíli ta priorita číslo 1. S tím, že každý rok, protože na základě toho plánu péče v té prioritě 1 už se ten dějí konkrétní kroky, pak budu o nich mluvit dál, tak
každý rok se provádí aktualizace toho, co se vlastně provedlo, co se udělalo a jaký dopad to má do dalších let ty provedené realizace nebo připravené projektové dokumentace. Se to úplně dobře vidět, tady nějaký náhled tabulky pro tu aktuální prioritu do roku 2023. Pro tuto prioritu jsme zpracovali podrobný harmonogram, kde ty jednotlivé úseky byly tady rozfázovány do těch následujících let. Byl stanoven teda odhad nákladovosti na zpracování projektových dokumentací, na zpracování žádosti o dotace, na vlastní realizace, na potřebné prostředky na kofinancování a vlastně promítli jsme do toho i návratnost těch dotací ve chvíli, kdy ty prostředky již investované jsou z dotace zpětně propláceny, tak vlastně to tvoří v uvozovkách nějaký příjem do té škatulky finanční, která je dneska připravená a vynazená pro tu péči o ty halé na Fridlancu. Takže vlastně vznikl nějaký návrh nebo harmonogram, nějaký cash flow pro celou tu první etapu s tím, že celková, já myslím, že to tady je na dalším slajdu, že celková ta první priorita představuje zhruba 27 milionů korun realizačních, týká se to teda 16 úseků silnic, jsou to ty nejvýznamnější, ta priorita 2 a priorita 3 už potom získá počtu klesa. Ten harmonogram a to cashflow bylo zpracováno pouze pro tu první aktuální etapu, asi není účelný, nemá si smysl tady plánovat nějaký detailní čísla na horizontu do dalších 10 nebo 20 let, protože Bůh ví, co bude. Když to promítneme do obrázku, Frýdlantský výběžek byl vlastně představen i při předchozí prezentaci. Tady zhruba vidíte vybarvené úseky silnic, které podlehly tomu plánu péče, a který ten plán péče tady nějakým způsobem řeší. Ta priorita do roku 2023, to znamená to, co teď je aktuálně řešeno prostřednictvím zejména dotací, tak vypadá zhruba takto. A stav na začátku letošního roku je zhruba tento, kdy ty zelené úseky jsou akce, které mají zpracovanou projektovou dokumentaci a je přiznána dotace z životního prostředí. Je tady teda i ta zmíněná Močárová alej. Další dva malé úseky mají zpracované projekty a čekají na výzvu, aby byly podány. Dokonce je tady jeden úsek z Frýdlantu, který byl realizován loni na podzim už, čili tady došlo k vykácení břešňové aleje, staré, už rozpadající se, a byla nahrazena novou. A ten zbytek vybarvený, tak to vlastně jsou ty úseky, které zbývají z té aktuální priority a je předpoklad, že během ještě roku 2017 by téměř všechny tyto úseky mohly být projekčně připraveny pro podání v dalším roce jako žádosti o dotaci. Tak jenom ilustrativně ukázka toho, s čím se potýkáme na Frýdlantsku. Můžete tam vidět krásné aleje lipové, kde ty stromy nevyžadují až tak výrazné zásahy. Tady je pohled na krásnou oboustrannou alej, tuším na Novém Město Posmrkem, jedná se o nějaké hory, pokud si dobře vzpomínám. Samozřejmě tady ale můžeme vidět i věci, kdy nějaké nedávné historie, se kdosi a nepodařilo se zjistit, kdo to byl, nějaké dobré víře, tedy znovu založil lipovou alej. Nicméně zřejmě se jednalo i o špatný sadební materiál už od prvou počátku, ale hlavně vlastně tam chyběla jakákoliv následná péče o ty výsledby, takže dneska tady máte stromy, jsou stromy, které už v tuhle chvíli mají natolik založený významný defekty větvení,
že je vůbec otázkou, zda to prostě nepokácet a nezaložit znovu pořádně. Protože tohle je věc, která do budoucna připravuje jenom velký problém. A je to u silnice druhé třídy poměrně intenzivně tedy fragmentované. A samozřejmě můžete potkat stromy s výraznými defekty, takové větvení, taky o tom vlastně tady kolega předřečník hovořil, kdy to je v podstatě na okamžité zkácení, ani myslím, že se tady nečekal na nějakou žádost o dotaci. Poslední slide. Takové věci. No ale já teda tam mám ještě pár věcí, tak já si dovolím to přece jenom ještě trošku prodloužit, ale malinko. Jsou tam při té péči a při té projekční přípravě nás trápí samozřejmě několik věcí, já to tady zkusím vzít poměrně rychle. Samozřejmě jsou to ty vlastníci pozemků, protože normy, předpisy a standardy AOPK nás nutí ty bezpečnostní předpisy dodržovat, co se týče vzdálenosti nových výsadek od zdaněné hrany komunikace. Já si nemyslím, že to je asi špatně, rozhodně bych asi tady neříkal, pojďme ty normy ignorovat nebo zkracujeme ty vzdálenosti, to si určitě nemyslím, ale chtěl bych tady apelovat, říkám to pár potěpor vlastně na začátku, ministerstva životního prostředí, považuji za velmi důležité snažit se vyjednat s ministerstvem zemědělství to, aby se ty aleje a stromořadí mohly stát součástí půdních bloků, aby ty zemědělskí hospodáři prostě mohli pobírat přímé platby i na tyhle ty prvky podat jako komunikaci. Protože to je limit prostě naprosto zásadní, který při přípravě těch projektů má obrovský vliv na rozsah toho, co se vlastně nakonec dělá. Druhá věc, která nás trápí a je mířena teda na kolegy z AOPK a životní prostředí vůbec, týká se to dotace z operáku, z operačního programu životní prostředí. Dneska, to možná tady ukážu na obrázku, jsou dvě kapsy, ze kterých můžete žádat o dotace, buď se to týká zeleně v městech a obcích, anebo ve volné krajině. To Frýdlantsko je poměrně typické tím, že jsou tady takzvané lánové vsi, kdy vlastně všude podél těch silnic, které jsou limovány alejemi, je nějaká výsadba, nebo jsou tam nějaké stávající aleje. Není možné říct, kde vlastně začíná extravela nebo končí intravela, jak tomu přistupovat. Je to poměrně důležité, protože vy vlastně v začátku, když připravíte projekt a cílíte to někam na tu dotaci, tak nevíte, jestli to máte podat do této oblasti nebo do jiné. A má to výrazný vliv na to, jakou dotaci můžete žádat, protože v tom extravelánu se jedná 80% dotace, když to ve městech pouze o 60%. V celém životním prostředí, nebo v celém okrašním programu životním prostředí není jasně specifikováno, kde je ta dělící čára. Nemyslím si, že to je nějak složitý určit, prostě musí se říct, berme to a chápeme to takto. A velmi bych apeloval na to, aby to konečně někdo udělal. Zatím nikdo není schopen říct, určitě tu dělící čáru.